nejlepší. Na palubě tohoto letadla je 8 nouzových východů. Každý je označen červeným nápisem Exit. V případě nouze se ve tmě rozsvítí v uličce kabiny světla, která vás povedou k nejbližšímu východu. Letadlo je vybaveno 4 hlavními východy. Dva jsou umístěny v přední části kabiny. Jeden vlevo a jeden vpravo. A dva se nachází v zadní části kabiny. Jeden vlevo a jeden vpravo. Další 4 východy se nachází nad křídly ve středu kabiny. Dva vlevo a dva vpravo. Nejbližší východ může být za vámi. Při poutání použijte bezpečnostní pásy. Vložte kovový konec do spony a utáhněte si pás zatažením za uvolněný konec poprubu. Pásy odepněte s vyhnutím krytu spony. Pokud dojde k poklesu tlaku v kabině, z rozbalovacího panelu nad vaší hlavou vypadnou kyslíkové masky. Pevným zatažením za masku spuste to kyslíku. Umístěte masku přes nos a ústa a dýchejte normálně. Nemusí vás nepokojovat, že se vak nenafukuje. Kyslík přesto proudí. Utáhněte si masku zatažením za jeden konec poprubu. Pokud cestujete s dětmi, prosím, naseďte masku nejprve sobě. Plovací vesty jsou uložené v kapsách pod sedadly nebo v panelu nad vaší hlavou. V případě nouzového přistání na vodě vest vybalte, přetáhněte ji přes hlavu. Připevněte si pásek kolem pasu pomocí klipu a přední straně, jak vám teď předvádí posádka. Vestu si nafouknete prudkým trhnutím na červený štítek. Červený nátrubek slouží k dofouknutí a vyfouknutí vesty, světlo k upoutání pozornosti. Nenafoukujte plovací vesty uvnitř kabiny, neboť to by vám mohlo zabránit v úniku. Všechny informace naleznete na bezpečnostní kartě umístěné na sedadle před vámi. Představte si tuto kartu, pečlivě přečtěte. Ujistěte se, že máte pás pečlivě zapnutý. Stoupky jsou upřímené a sklopené poloze, ruční opěrky jsou stažené dolů a okýnní clony jsou vytažené. Doporučujeme, abyste si bezpečnostní pásy ponechali během letu připevněné. V panelu nad vaší hlavou je vám k dispozici čtecí světlo, tlačítko servisního zvonku a vzduchový ventilátor. Přenosná elektrická zařízení, tablety a mobilní telefony můžete během letu používat pouze v režimu letadlo. Přepněte prosím do režimu letadlo. Přenosné počítače musí být během pojištění, letu a přistání uloženy v kabinových zavazadlech pod sedadly před vámi nebo v horní skřínce. Kouření na palubě letadla je zakázáno. Děkuji za vaši pozornost.
svaly pláč teď.
Pepsi and Pringles. So if you are interested, don't hesitate to contact me. Thank you. Signore e signori, a breve passeremo con il nostro servizio del cibo caldo. Oggi a bordo abbiamo una vasta scelta tra panini, tramezzini, cornetti dolci, cornetti salati, patatine fritte e tanto altro. A soli 10 euro avete la possibilità di acquistare il nostro menù, ovvero un piatto caldo, una bibita e uno snack. Quindi se siete interessati non esitate di contattarci, grazie.
piacevole. Tra breve passeremo in cabina con i nostri gatti amici, con i quali potrete aiutare associazioni benefiche e inoltre avere la possibilità di vincere 1.000.000 euro, un'automobile e premi in denaro. Acquistando i gatti amici aiuterete l'associazione benefica a favore dell'infanzia. Con pochi spiccioli sosterrete queste associazioni acquistando con 2 euro un gatto amici o un pacchetto da 7 al prezzo di 5. Da parte delle associazioni da noi sostenute, grazie e buona fortuna. Ok. Lacoste, Clinique, or Revlon. You can
bus after 50% of the high street prices. I am the stress available in life as well or have any questions. Please do not try to contact myself or by now passing through the cabin. Dámy a pánové, vezměte vás kabinou s naší širokou nabídkou perfekt a kosmetiky. Můžete ušetřit až 50% oproti běžným cenám výhodech. Můžete si vybrat ze široké nabídky značek jako je Versace, Jean Couture, Yves Saint Laurent, Moschino, L'Oréal nebo Clinique. Mám vzorky, jestli si to přivonět nebo máte nějaké dotazy, tak mě prosím kontaktujte.
Please have every preparation for landing. Captain has switched on the half seat bus sign. Please return to your seat fast. Your seat bus is ready to open the window light. There should be a walking stand coming out. Use the toilet as not permitted. We shall be landing shortly. Now, my father, she will be able to send us to the top of the city. Thank you.
service line in 10 minutes. Ladies and gentlemen, as we are landing in 10 minutes, please make your seatbelt securely fastened and all large portable devices switch off and stowed away in your cabin luggage under the seat in front of your... or in the overlocker. Thank you for cooperation.
Nice taxi to London, thank you. Thank you.
90% of our flights arrived on time. We hope you enjoyed yours, and we look forward to welcoming you on board again soon. Ryanair, low fares made simple. Ladies and gentlemen, Ryanair is delighted to welcome you to Milano Bergamo on time. Local time is 25 minutes till 12 o'clock. Please remain seated with restricted belt securely fastened until aircraft comes from complete stop. Captain, switch your seat belt sign. Please take extreme caution when opening the overhead lockers, as items of aircraft and luggage may be dislodged during this flight and close to injury. If you smoke, please refrain from doing so until you reach the smoking area outside the terminal building. For more information about new rules, accommodation, car hire and much more, please visit our website ryanair.com. Thank you for choosing to fly with us. It was our pleasure taking care about all of you, and we hope to see you on another scheduled service in the very near future. Once again, thank you and goodbye. Dámy a pánové, vítejte do Milána Bergama včas. Myslím, že asi 11:35. Prosím, zůstaňte sedět, dokud se letadlo nezastaví a kapitán nezase na zrameni, připoutejte se. Pro více informací o našich nových linkách, ubytování, půjčení aut a mnohem více navštívte naše stránky ryanair.com. Děkujeme, že jste si pro svůj dnešní let vybrali naši společnost a přejeme vám pěkný pobyt v Miláně a jeho okolí. Slides and open doors. Ladies and gentlemen, welcome to Bergamo. Have a safe and good journey. Thank you.